já jsem se to dověděl vlastně ten den večer, nebo pozdě večer, protože jsem měl takový zažitý rituál, že jsem poslouchal Hlas Ameriky 10 hodin večer. Ale přiznám se, že jsem tehdy ještě zcela nevěřil tomu, že to je ten definitivní zlom, že je to ten den D a že se spustila lavina, protože těch signálů bylo více, zažili jsme Palachu v týden a takže to echo z Prahy vždycky mělo nějaké zpoždění. Já myslím, že nám to všem tady došlo až po několika málo dnech a dokonce bych řekl, že mnohým to došlo až po několika týdnech dokonce. Takže ten můj příběh byl podobný jako u mnoha jiných a nebylo v tom nic heroického, nic výjimečného. Tak já jsem byl jako pedagog na jedné střední škole, no a ve chvíli, kdy už vlastně bylo jasné, že se věci dali do pohybu, tak i na naší škole spontánně vzniklo občanské fórum. Já jsem se stal mluvčím, takže vlastně přes tu svoji profesi a přes to svoje angažma pracovní jsem se vlastně stal jakýmsi speakerem. A pak ty věci šly tak rychle, že během několika málo dnů jsem byl zvolen mluvčím občanských fór všech středních škol, nejprve v Ostravě a pak na Severní Moravě. Takže jsme vlastně si řekli, teď je ta správná příležitost, teď si začneme bít za svá práva, chceme to všechno jinak a okamžitě a tak. Takže bylo to hodně nadšení, abych řekl, s odstupem času je určité naivity a takové té výzvy, kterou musíme uchopit. No. Tak těch lidí, kteří byli schopni rychle něco naformulovat, byli schopni veřejně vystupovat, těch moc nebylo a ti, kteří našli tu odvahu nebo byli osloveni svými přáteli, tak prostě to uletělo jak raketa. Že? My jsme utvořili takový akční výbor těch pedagogů. Vzpomínám si, že tam se mnou byl pan Talavášek, tady z Ostravy, pak Franta Orsák. A vlastně chtěli jsme donutit ty soudruhy, aby dobrovolně vyklidili pozice. A tak jsme dokonce tehdy připravili takový revoluční návrh, že jsme připravili takový i právně podložený koncept, jak rychle odvolat všechny ředitele všech škol a rychle vyhlásit výběrová řízení. No a věrni té revoluci ve svetru, jsme tam demonstrativně všichni chodili ve svetrech a proti nám seděli ti staří pardálové v těch svých obnošených kvádrech. Ale zase, já myslím, že ten příběh měl takovou gradaci a šlo to všechno tak strašně rychle, že tam nebyl čas příliš dlouho přemýšlet, dávat si nějaké lhuty v řádech dnů, týdnů, měsíců. Ty věci se prostě řešily opravdu z hodiny na hodinu. A já si myslím, že v tom paradoxně ta Ostrava velmi rychle tu Prahu nejenom dohnala, ale v mnohem i předehnala, protože přece jenom tady jsou lidé zvyklí věci pojmenovávat pravými jmény a řešit, když je potřeba jít do konfliktu, když si to situace vyžaduje. Takže mě pak spíš dělalo problém pochopit tu pražskou mentalitu, která je taková komplikovanější, méně sofistikovanější, více konspirativní a tak. Takže já myslím, že ta naše přímočarost, že tady byla velmi důležitá a že se tady našlo pár lidí, kteří byli ochotně a schopni jít do těch střetů.